Scott Brookins je jméno amerického jazzového trumpetisty, který vystoupil 22. listopadu v dřevěném kostelíku církve Československé husitské v Blansku. Scott zahrál jazzové standardy, ale také vlastní písně, inspirované bouřlivým životem v mládí, vyzráním a přijetím křesťanství nebo také rodinnými událostmi, třeba vážným onemocněním bratra. Scott Brookins vyprávěl mezi svými písněmi svůj životní příběh, silně poznamenaný hudbou, cigaretami a alkoholem a později přijetím víry. Jeho životní peripetie zrcadlí i název jeho CD, který zní Java, Jazz a Jesus. Přičemž Java je název pro kvalitní javánský tabák. Ale můj bratr mi řekl, jak Bůh změnil jeho život. A i když on je nemocný a zemře, on měl pokoj v tom, co Bůh po něm chce, aby dělal vůbec. A on se snažil se o to svoji víru se mnou podělit. Já jsem ho nechtěl poslouchat. Já jsem totiž nemohl pochopit, proč by Bůh měl nechat mého bratra zemřít. So I continued in the same lifestyle I was having before. Takže jsem pokračoval v tom svém životním stylu, jak jsem. And a few months later, my brother died. Několik měsíců později můj bratr zemřel. And several years ago, I wrote an arrangement to dedicate to my brother. A před několika lety jsem napsal píseň, nebo naranžoval jsem píseň, kterou jsem jakoby dal jemu. And I'd like to do that for you right now. Takže bych vám ji rád zahrál. It is titled Goodbye. Jmenuje se to S Bohem. Koncert Scotta Brookinse byl předznamenáním rozsáhlejšího cyklu koncertů spojených s časem adventním a vánočním. Krásný dobrý večer vám všem, kteří sledujete záběry z našeho dřevěného kostelíku v Blansku. Jste svědky koncertu Scotta Brookinse, který uprostřed adventního času v listopadovém večeru vystoupil v prostorách našeho kostela na svém koncertu. Je to určitý takový předkoncert v čase, který je před námi, protože po celý měsíc prosinec, to jest v době adventní i vánoční, budou probíhat jednotlivé koncerty, zastavení a stišení pod střechou tohoto chrámu jako každý rok. Každý pátek o 5:30 na večer a v neděli v 5 hodin odpoledne se budeme těšit, že uprostřed pestrého programu si každý z vás vyberete to, co je milé a příjemné vašemu srdci. Přeji vám všem, milí spoluobčané a diváci naší televize, vše dobré pro předvánoční a vánoční čas a v jakémkoliv čase či době se budu s vámi těšit zde osobně na viděnou.